That was yesterday. Before we decided that our playgrounds will now become our battlefields. The Division, které se právě tento víkend nachází v otevřené betě, se neúprosně blíží. K nalákání Ubisoft vypustil poutavou reklamu, která poukazuje na rychlý spád událostí ve hře. O tom, jak včera bylo všechno ještě normální, ale dnes je vše úplně jinak. The Division vychází už 8. března na PC, PS4 a Xbox One. Because yesterday we were ordinary citizens, but today we are The Division. MAC-10, Scout, Tech-9, USPS, FAMAS, 5-7, there's a new Glock, MAC-7, MP-7. Do Counter-Strike Global Offensive vyšla nová operace. Nese jméno Wildfire a přinesla spoustu novinek. Tou první je samozřejmě nová bedna s plno novými skiny na vaše zbraně a novým nožem. Dále pak prošla změnami mapa Nuke, jejíž starší podoba oproti nové vypadala opravdu prázdně. Na mapě přibylo plno detailů i větších změn, na které zprvu nebudete nejspíš zvyklí. Například z plentu A na B vede už jen jeden vent, zesnadnil se přístup na silo a další. Operace samotná stojí asi 5 euro a její součástí je samozřejmě denník misí, za které získáváte větší počet bodů, za které se vám zvyšuje level. Při povýšení vám pak mohou padnout vzácné skiny, které jindy nepadají. Například Dragon Lore. Agents have weak spots, Miss Burnwood. Pressure points to keep them in check. But this one... I choose him. Od soboty do pondělního večera je dostupná taky beta Hitmana. V ní si hráči, kteří do ní mají přístup, vyzkouší tutoriál s výukou, tedy začátek příběhu, který se odehrává v přísně tajném náborovém zařízení. Postupně budete zjišťovat, za jakých okolností se přidal Agent 47 k organizaci. Samotná hra pak vychází 11. března. Power like that, with no moral restraint, it could be dangerous. To the Eden Corporation. Initiating Leverian Fragmentation Operation. Device is armed. Just Cause 3 se dočká prvního placeného DLC s názvem Skyfortress. Jak už název napovídá, Rico bude čelit opevněné vzdušné pevnosti pomocí vylepšeného wingsuitu a modernějších zbraní. Rozšíření vypadá skutku futuristicky a nepřipomíná už ani tak Just Cause. I když Just Cause bylo vždy šílené, tak proč ne? Minule jsme vás informovali o rozdělení titulů H1Z1 na dva rozdílné, King of the Kill a Just Survive. Hra je již rozdělena a každá část teď dostala vlastní trailer. Zatímco Just Survive se bude zaměřovat na přežití v otevřeném světě, King of the Kill bude multiplayerová střílečka typu Aren. Obě hry jsou již dostupné na Steamu. Říkali jste si někdy, jak by vypadal Fallout jako strategie? To by vás mohl zajmout nový titul NCIV, který je něco jako mix civilizace a Falloutu. Jedná se o budovatelskou strategii v postapokalyptickém světě, kde budete mít za úkol starat se o přeživší, budovat nové osady a čelit hrozbám anarchistického světa. Bude jen na vás, zda budete řešit situace mírumilovně, nebo budete ve zboje. Hra je stále ve vývoji a úspěšně prošla programem Steam Greenlight. Vyjde trik v budoucí době na Steamu nejspíš v podobě předběžného přístupu.
To bylo od nás prozatím vše a těšíme se na vás příští týden. Pro aktuální novinky sledujte náš web gamesite.cz, jehož odkaz bude v popisku videa.